Vitajte děťátka na tento svět, zpívali děti už odrostlé těm čerstvě narozeným v obřadní síni Kostického obecního domu. V neděli dopoledne je starostka Anna Bradávková uvítala jako nové občánky v obci. V Kosticích se noví občanci vítají z pravidla 4x ročně, jenom v případě, kdy je v tom nějaká nenadálá událost, tak 3x ročně. Já jsem tady 13. rok a loni první rok nám občanů přibylo, stále nám klesali. Samozřejmě to sledujeme všechno, kolik nám zemře, kolik se narodí a hlavně sledujeme, abychom ve Tvrdonicích naplnili kostickýma dětma třídu, to je 15 dětí. Téměř žádný rok se nám to nepodaří, my máme 13, 14, ale já doufám, že tento ročník, až půjde, tak bude naplněn, protože mám pocit, že baby boom nastává v naší obci až teprve teď. 4 děvčátka a 2 chlapci vydrželi v tichosti naslouchat jak poezii, tak lidovým písničkám v podání dětí z místního folklorního souboru Kostičánek. Rodiče společně s dalšími příbuznými představili své děti ve 2 etapách. První 3 děti vystřídali po půl hodině v obřadní síni, další 3. Po podpisu rodičovského slibu obou rodičů a jednoho svědka si svou ratolest mohli vyfotit v malé dřevěné kolébce. Prvorodiči byli plni nadšení. Ti, co už děti mají, ví, že přijdou také starosti. Jak je staré vaše dítě, jak se jmenuje? No zrovna dneska má 2 měsíce. Románek. Jaký byl porod? No, tak jako těžký, no. Jmenuje se Tibor Bělehrádek a bude mít za pár dnů 6 měsíců. Vy už jste ostřílení rodiče, už je to druhé dítko. Je to už radost, nebo je to taky starost? No, je to teda starost, ale víc radosti. Místní starostka sama říká, že počítá každé nové dítě v Kosticích. V průměru vítají 2 až 3 děti při jednom slavnostním obřadu. My s kamerou jsme ale měli štěstí, protože tentokrát vítali nových kostičánků hned 6.